Nazdárek lidi, já jsem Jingo.cz z kanálu Jingo.cz a vítám vás u dalšího videa. Dnes jsme tady zase z Call of Mini Dino Hunter. Já vím, že to vyslovuju špatně, má to vyslovovat Call of Mini Dino Hunter, ale tak. Nevadí. Dnes jsme zase u dinosaurech a minulý ohlas byl strašně hodně velký, já už jsem to děkoval v minulém videu, ale v tady tomto ještě poděkuju jednou. Děkuju ještě za 10 odběratelů a připravte se na speciál. Už to říkám po druhý, ale jedno, jdeme na to. Omlouvám se, že vlastně vidíte, my jsme tam měli nevím, nějakých 3%, 4%, je tam 6,5%. Já už jsem tento díl jednou nahrával, ale bohužel jsem je nenahrál, měl jsem s tím velké problémy, ale teď už to bude snad OK, takže jdeme na to, jdeme. Tak, asi dneska zase dáme klasicky 15 minutovku, nevadí. Já vám to zrekapituluji, co se všechno stalo, porazili jsem Triceratopse a ještě jsem šel dál, ale nevadí. Jo, upgradenul jsem si zbraně, to vám potom taky ukážu a to bude asi všechno. Doufám, že se na mě nebudete zlobit, že jsem vám to takhle trošku stížil, ale tak to bych nebyl já, co? Tak, musíme porazit velkého Triceratopse. Já už jsem ho bohužel, já už jsem ho jednou porážel, jo, ale bylo to celkem ofous, bylo to hrozný. A teď se spavnul, ale přímo tady. Vlastně já jsem měl taktiku, teď se mi to trošku seká. Vidíte, že celkem dost to pomáhá. Já jsem měl minulé štěstí, že on se tady nějak zasek. Já používám nejraději tu kuš, ona je asi tak nějak jako nejlepší. Tak. Ty hajzlíku, počkejte. Musíme dávat pozor na tady ty náběhy, jo. Já bych měl zdůraznit, že jsem ho minule dal jako tak nějak ofous, jo, takže asi je přesně takhle se nám seknu. Akorát já musím ustát před tady těma malýma. Třeba, aby se, jo, dobře, trefil jsem ho jednou, tady mezi ty kameny. Zkoušel jsem tam trošku s tím zvukem spolupracovat a dát to víc nahlas, tu muziku, takže doufám, že mě slyšíte normálně. A tu muziku taky, ještě jsem si teda zvýšil sám sebe. Sakra. Už toho má dost, jo, už toho má dost. A nám se změnila zbraň. Ten je agresivní, ty kráso. Už nemůže. Aha. Ne. Už má jenom málo. Jo, dobře. Ještě teda tady zmlátím tady ty. Tak. Vítězný taneček. Zvládli jsme to, jsme nejlepší. Stage clear. Já vím, teďkon byly hodně frame dropy, ale tak ono to je celkem náročný, to na ten tablet. Takže
Jdem se podívat, co jsem si všechno vylepšil, abyste tak byli v obraze. Vidíte, že mi tak už ubírala nějakých 66, předtím mi ubíral nějakých 30. Vidíte zde, že jsem si vylepšil tady ten Bone Crusher, což je ta, jakoby ta sekera. Už je na levelu 2 a ještě, tak si ji můžeme potom vylepšit někdy. Hele, jo, tady to jsem si koupil, to stálo asi 50 korun. Je to vlastně Shieldstone, který vám přidá o 80 HP víc, což je úplně super. A můžeme se ho vykraftit a ještě se ho jakoby vylepšit, upgradeovat takhle. O 89, jasný. Pak jsem si vylepšil tuto kůž, kterou jsem si prostě jakhle vylepšil. A pak jsem si vylepšil tady to. Ten rychlej, nevím co to je. Rakety Rojev. Takže tak. Max damage můžeme 56. To je dobrý, to je hodně dobrý. A když se dobře trefíme, tak. Tak. Hele, tady máme něco nového v kempu. Jsem podíval do kempu. Mám, že toto. Jo, to jakhle to, jo, tady máme jakož, jasný, to si můžeme přeměnit. Armor bohužel ještě nemáme a tady máme toto. Ne, počkej, já jsem si to chtěl vzít. Tak. Nebudeme zdržovat a asi jdeme rovnou na to, už tady povídám 3 minuty. Jsem všechno koupil. Jdem na to, já zrekapituluji tady ty všechny mise, mě to nevadí. Doufám, že vám to nebude vadit. Tak, jdem na to. Param. Tak, máme zničit podle mě všechny dinosaury jenom tady tím meal attackem, takže to je v pohodě. Jo, a my jsme úplně teďko jinde. Vidíte, že jsme u lávy nebo u sopky. A pak tady jsou noví dinosauři, ankylosauři, a ty mají takovou výhodu, že, nebo schopnost, jakoby, že půjdou tak, že se zahrabou pod zem a budou vás prostě na vás koukat. Nebo budou na vás koukat, pak se zahrabou pod zem a napadnou vás podzemně, že vás jakoby stáhnou. Pak tady ty Dilophosauri, ale ty už znáte, tak co v pohodě. Tak. Hop. V pohodě. Tak. Napište mi prosím vás do komentářů, jestli mám hrát i multiplayer, anebo jestli dáme... Mě napadlo, jestli jako budeme dávat ten single. Mě napadlo právě, že bychom jenom hráli, použiju skill. Mě napadlo, že bychom třeba u 5. dílu bych dal multiplayer a takhle bych to dělal třeba v 10. dílu nebo v 15. Super, udělali jsme to, tak mi prosím vás napište. Stage clear, take all. Myslím, že ty itemy se dají prodávat, ale nejsem si úplně jistý. Tak. A jdem asi rovnou na to, tady nic moc není to. Asi do příštího videa si ještě našetřím ty kůže, abych mohl si upgradeovat ty zbraně. Tak. Survive, máme přežít 1 minutu a 40 sekund. To není to je v pohodě, to je v pohodě. Tak. Jej. Tady ty jak si vždycky spawnou, to je takový. Super. Tak. Hele. Tamhle je, viděli jste takovýho to dinosaura, jak měl ten otazníček nad
Hele, tady máme toho ankylosaura, vidíte? On na vás kouká, zahrabe se pak pod zem. Tady ten dinosaurus, tady ten zlatý. Z toho, když budete prostě střílet, jako logicky z něho budou padat peníze, jo. A když ho zabijete úplně, jakože jo. Teď jsem ho ztratil. Nevadí, ale když ho zabijete úplně, tak z toho máte úplně mega hodně peněz, jo. Tady se mi hrozně válí peníze, to. Aha. Víte, že on se prostě zahrabe pod tu zem, on je úplně hrozný. Tak. Hop. Dobrý, ještě 14 minut, 14 sekund, 14 minut, jo. My jsme tady hráli hodně dlouho. My už jsme level 7. Berte to pozitivně, když si to zrekapitulujeme, tak aspoň získáme lepší level. Take all. New skill unlock for burst. Ano. Máme nový skill, tak se jdeme na ně podívat. To vidíte, aspoň máme něco nového. Tady. Co tak to mám za skill? Že vlastně... Že přes zdi to může brát až 10% critical damage, jakoby, že vám to přidá. Jakoby, že když střílíte, tak se to jakoby trefíte, nebo já nevím, jak bych vám to měl vysvětlit. Kecám, to není zeď, já jsem hloupej. Takže vám přidá ještě víc critical damage, tak to si vezmu. Ale jenom když střílete s crossbow. Tak to je super, ne? To se vždy hodí. To se vždy hodí. Tak. Jsme asi na 13. minutě, tak to asi spíš... Jdem dělat misi. Get a dino egg. Tady tu misi jsme vůbec ještě nedělali. To je úplně nová mise. A to je to, že vlastně vy vezmete nějaký dinosauří vajíčko. Musíte jít pro dinosauří vajíčko, který vidíte tamhle, nevím proč mi to ukazuje tam, když je to někde tamhle. A to dinosauří vejce, dobrý, já se kontrolně se natáčím. To dinosauří vejce musíte vzít a musíte ho prostě uchránit a dovízt ho tam do těch truhel. Tak já teď, když ho vezmu, tak tady se budu spawnovat dinosauři. Vidíte, už se tady spawnou, už se to seklo a už jdou tamhle. Máme ankylosaur, tamhle je ten zlatý a ten mi strhl už bohužel. Vidíte? To se celkem vyplatilo, ta damage, jo. Já jsem to dělal tak, že jsem vždycky takhle nejenom prostě utíkal, oni mě občas trefili, ale vidíte, nahoře máte 0 z 1 to vajíčko. No a to vlastně, když do něj budou prostě zabíjet, nebo do něj kousat, střílet ty, nabíhat do něj, tak mu to bude obírat tomu vajíčku. Tady to je taková rychlá mise, tady to je spíš takový na proběhnutí, to. Tak, a je to. Napište mi prosím vás jenom, jestli ten zvuk je v pohodě do komentářů, abych nějak to ještě pak vyladil, ale dle mého asi takhle by to šlo. Tak, take all. To je 30 itemů z 50. To je celkem dost. Pak si můžeme vylepšovat i ten baťůžek, že bude pak na ty větší looty, jo. No, tady nic jiného nemáme, to vydám když tak na to. A
jelikož jsem vás ošidil, tak jsme v 15 minutě, ale my budeme dneska rebelové a půjdem teda na tajto, ať vás neochudím o to. Tak. Protože jste teďko neměli dlouho dinosaury, tak abyste mohli něčemu tak. Au, teď mě nabral to. Hele, tamhle je ten zlotej. Nevím, jestli se jako do něj trefím. Jo, vidíte, že z něj padají celkem dost peněz. To tady řve, ty krása. Wow. To tady řve, ty. Oh, co to je za... Vidíte to? No, novej druh. Co dělá? Aha. No ještě tady jsou, aha. Jsem si říkal, že to je nějaký pomalý, to. Já čuju ten skill rychle. Kde jsou? Dobrý je, že ho můžete chytit takhle, jak se jakoby, nevím, noří do té země, tak to je dobrý, že ho můžete takhle chytit. To a ty ubíraj, ale ty ubíraj hodně, ty. Oh. Tak tady to bylo trošku akční kolo. Trošku akční. Hele, akce nikomu nikdy neuškodila. Tak. No. Už jsme celkem v dost velký minutě na to, abych to ukončil. Doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, tak určitě zanechte like. A já se na vás budu těšit u dalšího videa a mějte se zase krásně a ahoj.